Období veselí a hodování před půstem je v plném proudu a i my vám přineseme spoustu fašankového veselí z různých měst a obcí. Tradice je v podstatě stejná, ale v každé obci je něco originálního, co se odlišuje od ostatních. Začínáme ve Valticích, kde je nádhernou tradicí hned první zastávka fašankové obchůzky. Momentálně se nacházíme u domova seniorů tady ve Valticích a my se teďka tady vlastně shromažujeme na fašankový tradiční průvod, kdy teda tady proběhne první zastavení, jakoby už kluci odskáčou po čable, zatancuje se vlastně s medvědem a mimo jiné teda navštívíme i tady místní vlastně klienty, kteří za námi nemůžou přijít. Je to tak, ve Valticích myslí i na seniory a tak fašank přichází přímo až k ním na dvůr. Někteří se přijdou podívat ven, za jinými alespoň část průvodu zavítá na chodby domova či na lůžkové oddělení. Ženský sbor Výběr z bobulí rozezněl chodby fašankovými písněmi. Három, három, pod kotárom, vejda ladíča, fašančárom, fašančáre, to jsou chlapci, ej, kašiní, lidívča v tanci. Určitě bychom chtěli potěšit místní seniory, kteří tady jsou a případně ani nemůžou se podívat na nějaké ty hody, protože určitě v tom žili jako za mláda a chceme je prostě potěšit, aby měli radost, aby věděli, že ta tradice se pořád udržuje a věděli, že je to živé. Poznali jste tradiční fašankový tanec pod čable? Tak ten patří k hlavnímu programu každé zastávky, tančí a zpívají šohajové z Chasy. Masky jsme viděli jednak tradiční, ale také velmi originální, což už k Valticím patří, že se účastníci překonávají ve své kreativitě. Už jsme tady měli soudky, karty, řetízkový kolotoč s barem, tak co zajímavého jsme mohli vidět letos? My jsme Valtická akademie Žůvru z ateliéru pod kopcem. Říkali jsme si, že přineseme umění do Valtic, nicméně ateliér pod kopcem je méně známý, takže jsme umění přivedli kopčanům Valtic. No, my jsme obrazy, vlastně zde je Hermelinová máma od El Řekose, tady vedle je Síkorčí mls od Vinska Gonga, tady je Máňa Líza od Leonardy di Valtičiho a já jsem Sako Leon Bortnu Party od Jacques-Louis Davida. Ve Valticích jsou opravdu originální masky a máme tady třeba i zrovna sanitáře, takže my se tady zeptáme, za co dneska jdete? Já jdu za doktora Strossmayera. Doktorka Čeňková. Takže kdo to tady vymyslel, tady tu masku? Můj milovaný manžel. To jsou asi já. Já vás moc nevidím, ale tak si dívám tím směrem, protože já přes tu, jo, má tak. Takové úžasné nápady, každou chvilku něco takového vymyslí. Krásné počasí 2. únorové soboty přímo zvalo na zábavnou fašankovou obchůzku a taky fašankový průvod byl, jak se patří, dlouhý. První zastavení bylo tedy na domově seniorů a jaká byla další zastavení? První je tady. Potom si jdeme vlastně na radnici, na náměstí, kde nám pan starosta možná předal fašankové právo. A potom budeme pokračovat na, vlastně do salonu vín, na zámek. Následuje Valtická rychta a končit se bude ve Valtickém podzemí, kde vlastně pochováme basu tradičně a tím se to ukončí. Od domova seniorů se celý průvod přesouvá na náměstí pro fašankové právo za doprovodu dechové hudby Horenka. Před radnicí již čekají hospodáři pan starosta Aleš Hofman a pan místostarosta Robert Výhoda. A jako starosta města uděluji fašankovému průvodu právo, aby obešel celé město. Doufám, že na těch místech, kam přijdou, je pohostí. A jak říkal tady vedoucí průvodu, aby nebylo tolik ožralých jako loni. Včera jsem udělal. Tradicí fašanku jsou samozřejmě i vtipné fašankové texty ušité na míru každému zastavení, tanec medvěda s hospodářem, fašankové dobroty či napichování výslušky na šavli. Prostě zábavné odpoledne pro celou rodinu a krásná příležitost, jak se přímo zapojit do jedné z krásných folklorních tradic. Jak
jakou další akci Valtická krojovaná společnost chystá? Tak přímo Valtická krojovaná společnost chystá předhodové zpívání, které se uskuteční v červenci, konkrétně to bude 20. července. Na náměstí budou zase přijedou sbory z okolních obcí i zdaleka a bude potom beseda u cymbálu na konci. Určitě se budeme účastnit i u ostatních kulturních akcí, které ve Valticích budou probíhat. Pan starosta už si zvykl na ty naše maníry, rád nám také v tento roku dá finanční vavříny.